Ahoj, tady Korejmach s dalším dílem pro astrologii a numerologii a tentokrát se v numerologii podíváme na pár zajímavých čísel, které já jsem si poznamenala do svojí knihy stínů, čísel, která souvisí různě s planetami a ještě se jednou v rychlosti vrátím k takovému souvislému boxu i jednotlivých cifer, který jsem vám neřekla v díle o jednotlivých významech jednotlivých čísel. Ale chci se k němu ještě vrátit nyní, jelikož k němu mám ještě doplněnou kromě jedničky až devítky 11 a 22 a souvisí jakoby spolu, takže chci říct dohromady. Takže jednička, splnění, dvojka, závislost, trojka, radost ze života, čtyřka, úsilí, pětka, svoboda, šestka, odpovědnost, sedmička, moudrost, 8, materiálno, 9, dálka, 11, tvůrčí nadšení a 22 tvořivost. A další zajímavá čísla, která jsem si poznamenala, jsou 11, která souvisí s přijímáním a stříbrem, 22 šířením a zlatem, 33 jsme jednota, 72 by měla souviset se Stonehenge, 432 s Ionem, 144 je šťastné číslo pro židovství, podobně jako 22 a 42, které souvisí s Bohem. Pak zde mám horoskopická čísla, pro která by měla být významnými číslo 25 800 a 25 920. A pak tady mám číslo spojené se zemí, což je 4. A dále se sluncem 111, 20, 21, 8, 6 a 1. Měsíc 9, 369, 50, 30, 13, 14, 8, 6, 7 a 3. A Merkur 260. 8, 6, 4 a 1. Si přijdu jako ve sportce. Venuše. 175, 72, 5, 6 a 4. Mars. 65, 16, 5, 4, 3, 2. Jupiter. 34, 5, 4, 3. A Saturn. 15, 3 a 2. Tyhle ty čísla planet mám z The Wicca Handbook. Jenom tak pro zajímavost, kdybyste chtěli si k tomu uvést zdroj. A ještě tady mám pár čísel, která jsou spojována s temnou magií. A to je číslo Satana, což je 616. Číslo Bestie 666, které určitě znáte dobře. A číslo šarlatové ženy, což je 667. Takže to by bylo pár zajímavých čísel jenom pro doplnění numerologického seriálu a budu se těšit příště.